posledním školním dni před letními prázdninami 26. května byl pořádán další běžecký závod Memoriál doktora Valíše, jenž je součástí sedmidílného seriálu Kuřímské běžecké ligy. V kategorii dětí bylo dosaženo jednoho z více rekordů tohoto běhu, a to v počtu účastníků. Bylo jich 107. V kategorii dospělých to bylo dalších 79. V kategorii přípravy dívek běželi děti do 6 let. Na stálce postavilo 20 účastnic. Pořadatelé nezapsali, odkud byli, ale stejně byli většinou z Kuřimi. Běželo se pouze po cestě kolem potoka Kuřimky a na konci zahrady školy se obracelo za stromy a běželo se kolem plotu. První v cíli byla Monika Trojanová časem 37 vteřin, druhá byla Olinka Boleslavová v čase 2 vteřiny pomalejším, třetí doběhla Barbora Podlucká o další vteřinu za druhou. Běželi všechny s vervou a na hranici svých možností, ale v této kategorii jde především o to olympijské zúčastnice. A běhu se zúčastnili 4. Justína Rizí, 5. Pavla Polášková, 6. Sabina Doležalová, 8. Karolina Novohradská, 9. Hana Němcová, 10. Tereza Šťastná, 11. Julie Osovská, 12. Stella Fričová, 13. Sofie Hedbábna, 14. Veronika Fišarová, 15. Adela Tomíšková, 16. Lucie Krejčí, 17. Běta Kubátová, 19. Adela Fialková a 20. Alexandra Parnicová. V kategorii přípravy chlapců byl první David Nehyba z Brna v čase 37 vteřin. Druhý byl Jáchym Šťastný v čase 39 vteřin, třetí Lukáš Holý v čase 42 vteřin, čtvrtý David Šťastný, pátý Petr Osovský, šestý Filip Šeptun, sedmý Jan Hřebíček, osmý Tomáš Podsedník, devátý Jan Zdráhal, desátý Samuel Masaryk, všichni z Kuřimi, jedenáctý Matias Sebera z Tišnova, dvanáctý Tomáš Pohanka z Drásova, třináctý Michal Podsedník, čtrnáctý Alex Filka, 15. Dominik Cezar, 16. Jiří Doležal, 17. Šimon Pokorný, všichni byli pravděpodobně z Kuřimi, 18. Dan Pohanka Drásová. Kategorie 7 až 9 let běžela už kolem zahrádek jedno kolečko. Mezi dívkami vyhrála Tereza Rašková z plaveckého klubu Kuřim v čase 2 minuty 43 vteřin. Druhá byla Lucie Daněčková z ŠAK Žilochovice v čase 2 minuty 44 vteřin. Třetí Lucie Heřmanová z Kuřimi v čase 2 minuty 45 vteřin. Čtvrtá Natálie Mazánková z AK Tišnov v čase 2 minuty 48 vteřin. Pátá byla Veronika Klajblová v čase 2 minuty 51, šestá Kristýna Němcová, sedmá Klára Kurečková, všechny z Kuřimi, osmá Kristýna Podlucká z AK Kuřim, devátá Aneta Seberová z AK Tišnov, desátá Pavlína Nečasová z AK Kuřim, jedenáctá Veronika Daněčková z ŠAK Židlochovice a dvanáctá Denisa Krejčí z Kuřimi. Ve stejné kategorii chlapců vyhrál Karel Koudelka z Orel Zatčany v čase 2 minuty 24 vteřin. Druhý byl David Kovařík z Kuřimi v čase 2 minuty 26 vteřin. Třetí Ondřej Cacek z Cacatýmu Tišnov v čase 2 minuty 27. Čtvrtý Václav Hamřík z ŠAK Židlochovice v čase 2 minuty 30. Pátý Jakub Toužín. Šestý Roman Budaj, oba z Kuřimi, sedmý Petr Pavlíček z AK Tišnov, osmý Jakub Marek z Kuřimi, desátý Patrik Navrátil z Chučic, jedenáctý Jan Štěpánek, dvanáctý Lukáš Vyleťal, třináctý Ondřej Sternhauser, čtrnáctý Erik Sattler, všichni z Kuřimi, patnáctý Matěj Kleibl z TJ Slovan Podlesí,
16. Jan Šťastný z AK Kuřim, 17. Lukáš Konečný, 18. David Osíčka, 19. Jakub Raška, 20. Daniel Sattler, 21. Jakub Hřebíček, 22. Jan Vichrtle, 23. Bruno Pachem, všichni z Kuřimi. Dobrý. Tady za náma. Dobrý. Holkám a přistoupíme ke kategorii chlapců, 6 let a méně. Na třetím místě se umístil čas 42 vteřin Lukáš Holý. Druhé místo 39 vteřin Jáchym Šťastný. Tak Jáchym Šťastný a první místo 37 vteřin David Nehyba. Gratulujeme kluci, ještě si můžete tady k lavici přijít vybrat, co se vám z toho nejvíc bude líbit. A přistoupíme k další kategorii. To jsou děvčata 7 až 9 let, kde na třetím místě čas 2 minuty 45 vteřin se umístila Lucie Hořmanová. Na druhém místě čas 2 minuty 44 Lucie Danečková. A první místo 2 minuty 43 vteřin Tereza Rašková. Gratulujeme holkám, nejlepším výkonům. A v kategorii chlapců 7 až 9 let na třetím místě čas 2 minuty 27 se umístil Ondřej Cacek. Druhé místo čas 2 minuty 26 vteřin David Kovařík. A první místo 2 minuty 24 vteřin Petr Koudelka. A gratulujeme kluci, a protože v téhle kategorii došlo ještě k jednomu nepříjemného pádu, tak bychom ještě chtěli vyhlásit jako cenu za statečnost Bruno Pachler, ať si přijde vybrat nějakou cenu. Mezi dívkami 10 až 11 let byla první Barbora Svobodová z VSK Brno v čase 2 minuty 12 vteřin a překonala tak traťový rekord. Druhá byla Tereza Pijáková také z VSK Brno v čase 2 minuty 19 vteřin. Třetí byla Adéla Vymazalová v čase 2.23, čtvrtá byla Iveta Trojanová v čase 2.29, obě jsou z Kuřimi. Aneška Machotová z plaveckého klubu Kuřim byla pátá, šestá byla Magda Kundrátová z AK Tišnov, sedmá byla Jana Hedbávna, osmá Veronika Krejčí, devátá Lenka Božková, všechny z Kuřimi, desátá Markéta Nečasová z plaveckého klubu Kuřim, jedenáctá byla Sára Horvátová z AK Tišnov. První dívky už se blíží do cíle, číslo 66. Tak, ještě kousek, pojď, tady do cíle.
Ve stejné kategorii mezi chlapci vyhrál Šimon Kafka z AK Kuřim v čase 2 minuty 29 vteřin. Druhý byl Jakub Myslivec z plaveckého klubu Kuřim v čase 2 minuty 30, třetí Adam Packo z Kuřimi v čase 2 minuty 31 vteřin a čtvrtý Marek Nehyba z Brna v čase 2 minuty 41 vteřin. Další závody mládeže museli udělat kolem zahrádek 2 okruhy a teprve potom se vracet do prostoru startu a cíle. V kategorii dívek 12 až 13 let vyhrála Daniela Kropáčková z Brna v čase 4 minuty 4 vteřiny, druhá byla Karolina Klajblová z TJ Slovan Podlesí v čase 4 minuty 5 vteřin, třetí Anna Ryšová z AK Kuřim v čase 4 minuty 35 vteřin. A třetí závodnice má Jakub Kiri, nejpíš. Ve stejné kategorii mezi chlapci byl první Tomáš Václavek z Kuřimi v čase 3 minuty 41 vteřin, druhý doběhl Michal Chaloupka z VSK Univerzita Brno v čase 3 minuty 43 vteřin, třetí Tomáš Konečný z Komety Brno v čase 4 minuty 9 vteřin, čtvrtý Tomáš Masaryk bez zjištění odkud je, pátý Michal Huvar z AK Kuřim, šestý Jiří Rybníkář, sedmý Vojtěch Kratochvíl, osmý Martin Kubálek, všichni z Kuřimi, devátý Adrian Horvát z AK Tišnov. V kategorii žaček 14 až 15 let byla první Markéta Havlátová z AK Tišnov v čase 3 minuty 54 vteřin. Druhá byla Monika Skoumalová z AK Kuřim v čase 4 minuty 4 vteřiny. Třetí Diana Horvátová z AK Tišnov v čase 6 minut 26 vteřin. Mezi chlapci vyhrál Jaroslav Říha z AK Kuřim v čase 3 minuty 30 vteřin, druhý byl Dušan Pavelka v čase 3 minuty 38 vteřin, třetí Milan Habáns, oba z AK Tišnov v čase 5 minut 18 vteřin. Dobrého máme v cíli na další závodnice se nám blíží do cíle. V místě se umístila Adéla Vymazalová, druhé místo Tereza Pijáková a první místo Barbora Svobodová. Gratulujeme, holky. A další kategorii jsou chlapci ročník 2003-2004. Tady na třetím místě se umístil Adam Packo. Druhé místo Jakub Myslivec. A první místo Šimon Kafka.
úsměvy pro fotografii. Gratulujem, kluci. Teď kategorie dívek, roční 2001-2002, 12 až 13 let, třetí místo Anna Ryšavá, druhé místo Karolina Kleiblová a první místo Daniela Kropáčková. Gratulujem, holky. Kategorie mladších žáků, chlapců, ročník 2001-2002, třetí místo Tomáš Konečný, druhé místo Milan Chaloupka a první Tomáš Václavek. A v kategorii dívek, starších žáků 14 až 15 let, na třetím místě se umístila Diana Horvátová, druhé místo Monika Skoumalová a první místo Markéta Havlátová. Gratulujeme, holky. A v kategorii chlapců, starších žáků, se na třetím místě umístil Milan Habán, druhé místo Dušan Pavelka a první místo Jaroslav Říha. Gratulujeme, kluci.